Krásný večer. Hvězdy jako hvězdy září, noc klidně požehná, co mi odpírá den. Slavíci v roští svoje písně paří, já tu sním svůj malej sen. Ten se jenom nás dvou týká, v tom snu vůbec nikdo nám nezabrání. Jak jedna krásná stará píseň říká, chci být horizontální. Buď s Bohem, teorie šedá, já hýčkám svůj cit. Nepoučuj, co protnout se nedá, musí to jít, to musí. Nesním o zástěře splotnou, nic nechci vědět o zklamání, jen když se naše vertikály protnou, chci být horizontální. Slavíci v roští svoje písně paří, já tu svým svůj malej sen. Jan na da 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 da. Já vám přeju krásný večer. Vítám vás na dnešním streamu v divadle Lucie Bílé. Já a můj kamarád, úžasný muzikantský kolega, fantastický pianista, báječný člověk a můj anděl Petr Malhásek. Dneska jsme se tady sešli, aby jsme si tak obnovili kdysi dávno běžící pořad Lucie na Bílu. A první host je neuvěřitelný. Je to obrovská dáma, obrovská legenda, neuvěřitelná herečka. Já jsem tak nervózní, že jsem si šlápla na jazyk. Takže ještě jednou, obrovská herečka. A někdo, kdo si zaslouží obrovský potlesk i u vás doma, přichází Jiřina Bohdalová. Ahoj. Já jsem tak nervózně, jsem si šlápla hned na jazyk. To nevadí, to je roztomilý. No to, u tebe je roztomilý všechno. To já nevím. Já než si sedneme, tak jsem si říkala, že já bych tě chtěla, možná jsem jakože první, ale popřát k tvým narozeninám. Jseš druhá. Fakt? Jo, do jeden, mě přede běh. Nějaký pán, který chtěl být opravdu první, tak už asi tak před 14 dny mi gratuloval. To nevadí, nebudu se na něj zlobit. To nevadí. Ale třeba takovouhle kytičku ti určitě nedal. Já bych poprosila naši hostesku, aby přinesla a přeju ti všechno. Ježiši Kriste. Ježišmarja. Jo. No to mám až husí kůži. No to je ten...
No, těžká, viď? To snad radši není pravda. To je až škoda. Není, ale to je tebe to není škoda. Je to krásný. Já vám do vázičky. Já potřebuji i toho chlapa se. Dobře, domluvíme se, jo? Na střídavý péči. No, to mi dones. Tak jo. Tak se posadíme. Tak. Jo. Jako musím říct, že mě si udělala neuvěřitelnou radost, protože já měla narozeniny nedávno. Ty máš na tady ty nádherný knížce, máš moje náramky. No, to ale já jsem to nosila, ale potom praskla ta gumička, nebo čeho to děláš. Ano. A bylo to pryč. Tak to je vidět, že jsi to nosila pořád. A tak jsem se rozhodla a přinesla jsem ti k narozeninám ještě různý. Je, můžeš si i kombinovat. A tohle všechno si dělala ty. A tady máš ještě a něco. A ty musíš mít dobrý zrak. Na krče. No, a to jsou všechno pravý perly. Jo. Já samozřejmě ne, já jsem šetřila, ale na tebe se šetřit taky, nesmí. Taky to je další. No, víš, no. Tady. Ježiš, to je nádherný tohleto. A samozřejmě, protože vím, že ráda řídíš, já, tak tady máš i ještě... Do uší, tady i do uší to je. I do uší. To je ono. I do uší. To je to a tady máš ještě svatýho Krištofa do auta, protože vím, že jsi vášnivá řidička. No ano, je to si tam dá. Věřinko, jak se máš? Ale no, tak dobrý, jako všichni mám všechny šuplíky a... Skříně uklizený, no. A pořídila jsem si pejska. Jakýho máš psa? No jo, růženku. Já jsem měla celý leta žofinky. Uh-huh. A protože v září loňského roku jsem se musela rozloučit se žofinkou a už byla několikátá, tak jsem si řekla, že teda se bude jmenovat jinak. Uh-huh. Dlouho jsem přemýšlela a pak jsem přišla na růženku. Uhum. A najednou jsem si vlastně uvědomila, že jsem skoro jako tatínek. My jsme měli dynastii Tondů, jo, protože to byly chlapci, co jsme měli. A když zase nějak umřel, teda pošel, to jsem říkala blbě, umřel, pošel ten pes, tak už několikátej Tonda. Tak já jsem říkala právě taky tatínkovi, jsem říkala, mohl by se jmenovat jinak už ten pes. A povídám, co takhle tati, co takhle Rudla? A táta povídá, to je krásný jméno, Rudýnek. Rudý. To je krásný jméno. Otočil se na toho našeho psa a povídá, Toníčku, pojď sem. A já jsem stejná jak on, já Růženko a... Když zapomenu, tak Žofy, takže ona bude muset slyšet na obě jména. Teď jsem si vzpomněla na Dudinka. Já nevím, samozřejmě ty si toho zahrála tolik, že si asi nepamatuješ, ale já mám strašně ráda taková normální rodinka a ty si tam chtěla toho Dudinka. No tak mě to trošku toho Rudinka No. Ty si toho zahrála tolik, že si to nemůžeš přeci ani pamatovat. Ne, nepamatuji. Stalo se ti někdy, že ti někdo řekne, jako a pamatujete si, a ty řekneš, ne, to jsem určitě nebyla já, stalo se ti někdy, no, to ne, to já, když dělal Gusta Oplustil, dělal nějakou, jako soubor, nějaký na DVDčko a říkal, hele, abys tam neměla něco, co nechceš, tak si sednem a já ti vždycky ukážu začátek a ty řekneš, ty už si vzpomeneš, Aniťuk, my jsme se nemohli dostat dál, protože já pán počkejte, já vůbec nevím, že jsem dělala. A jsme se koukali furt do konce. Já jsem toho skutečně nadělala, ale to nebylo snad tím, že jsem byla taková jako nenažraná, bych řekla, jo, jako divadelně a filmově, ale prostě já jsem v té době, kdy jsem teda živila tu rodinu, tak to byla nutnost, takže já jsem brala všechno, já jsem byla jak smrt. Takhle, no. Tak kdyby si nebyla dobrá, tak tě nikdo nebude obsazovat. A nad tím já vždycky přemýšlím. Na to je. Kdo vůbec na mě přišel? Já jsem na to nepřišla. No. Protože nebyla jsem nikdy, že by šel někdo po ulici, kouk se na mě a řekl, ježiš, to je krásná. No tu musím, tam musí do filmu. Vůbec ne. Ale začala jsi jako malinka, tak nebyly to třeba rodiče, maminka? Maminka jo, jo, pozor. To maminka měla ty ambice, protože ty hodně chudí lidi mají vždycky sny. Pač na těch snech
se jim daří ten život překonat. Že? Uh-huh. A maminka chodila do biografu a do divadla, ne, to bylo drahý, ale do biáku chodila a tam si sněla svůj sen, že bude mít možná nějakou herečku, to, co já vím. Jo? Takže možná, že se jí splnil sen. A to musela ti říct, jakože je šťastná a byla na tebe pyšná? No, maminka nebyla tenhle typ. No to bylo to na ní vidět. Já teď, když se opakuje to na té trojce, televariete, tak já si to můžu pustit takhle, nevím jak vždycky, ale podaří se mi to, hoď to je komplikovaný pro mě, ale mám přichystaný mobil na foto, jo, a jakmile, teda je to opravdu komplikovaný pro mě, že musím zastavit ten určitý moment, aby tam byla ta mrtvolka, jo, a teď si to vyfotím. A takhle já si fotím svý rodiče, jo, kdy se třeba, kdy jde televariete. A oni jsou v sále. A oni jsou v první řadě a to jsem vždycky chtěla na těch kameramanech, aby mi, že jsem říkala, tamhle sedí naši, tak mi je vemte, jo. A teď, když to takto udělám mrtvolku z toho a třeba v takovém momentě, kdy maminka se takhle směje a tatínek teda, ten se nikdy tak moc nesmál, ten tam sedí, jakože je přinucený, jo. Ale ty dva vedle sebe, i sestru tam někdy mám, když přijížděla ze Švédska, takže v tom svým telefonu mám ty nejdůležitější lidi a teď se tam koukám a to. No, ještě, že to existuje. Jako je to krásný. No, je, že tam jsou dál... živý, víš, že to se smějou. Táta mi dál, kdybych na něj upozornila, to jsem měla zakázaný. Jo. No, tatínkovi to nedělal dobře, ale nedělá, ale já si pamatuju, když byl, já říkám, tatínku, jak se ti líbil ten Drákula, on říkal, já jsem hodil mámu do divadla. Čekal jsem na parkovišti, ani nešel. Říkal, že se nechce dívat sám na sebe, protože měl pocit, jako, že jsem teda ta jeho krev a že na ně třeba prostě to nějak posuzovat anebo tomu tleskat. A teď jsem si vzpomněla, jak ty rodiče reagujou, že jednou v divadle ABC jsme hráli takovou, ale opravdu pitomost, příšernou, která se hrála jenom 12krát. Mm-hmm. A to teda, to jsem nezažila ve svém dlouhém životě hrát jenom 12krát nějakou hru. Ale za to jsem měla nejhezčí kostým. Mm-hmm. Opravdu krásnou paruku. Velice mi to slušelo. To i sama sobě jsem si líbila poprvé. A po pauze přišli rodiče a ono to bylo tak blbý, že i ty rodiče to poznali. I když jako já jsem se jim líbila ve všem. Mm-hmm. A maminka, já povídám, tak co? Tý pauze. Jak se vám to líbí? A maminka řekla, no hezký je to, Jiřinko. A táta cítil, že to neřekla dost jako pro mě pravdivě, tak se na ní otočila, pá, prosím tebe, kdyby ta holka to mohla aspoň někde vidět, viď, Jiřinko, jakože bych viděla Lizistrátu chodit po ulici. Jo, tak to jsem viděla, že je to ještě horší, než jsem si myslela. No. Já tady musím napravit to, tatínek mi samozřejmě fandí a dokonce jsem dostala loni o Vánoce to napsané do rámečku, abych si to pamatovala, že jako je na mě pyšnej, ale nerad to říká nahlas a neopakuje to, protože říká, že pak to nemá to kouzlo. Já jsem vzala sem ještě jednoho hosta, protože vím, že k sobě tak trošku patříte a trošku tě ho i závidím, protože mít svýho režiséra, který pro tebe napíše 30 her či filmů, nevím, je to člověk, který s tebou opravdu žije a dokonce napsali i o tobě Ježíš, knihu. Neříkej tohle, to jo, to jsem řekla špatně. Žije, pač to bulváry. Myslím umělecky. Takže doufám, že jsme teda bulváru udělali radost a že teď můžu zavolat někoho, s kým umělecky žije. Úžasná Jiřina Bohdalová přichází. Zdeněk Zelenka, pan režisér. Dobrý večer. Ahoj. Já jsem mu to takhle od hostitelky. Ahoj.
Ahoj. Jiro. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Budem přistěla, že jsme se neviděli. Že jsme se neviděli v životě. Já jsem přemýšlela, čím jako udělat radost teda tobě. A tak jsem aspoň teda, protože si tykáme. My si tykáme. Ano, to není neslušnost. Tak jsem tě udělala svatého Krištofa, patrona na cesty, aby jako tě opatroval. Ukáži. Dává se na šlapáku nebo na zrcátko. To jsi dělala taky ty. Ano, to jsem. Já teď tak jsem si říkala, no jsem ti udělala. No to, ale to teda, ty jsi šikovná. Tak chvála Bohu, no, za ruce, no. Ale se ti můžeš živit. Tak doufám, že se vrátím i ke své profesi, nicméně teď tím teda rukama ten svůj tým živím. To ale to nechci dneska o mě. Děkuju. Já moc děkuju, že jste přišli, protože mě teda vaše spojení teda neskutečně zajímá, chci vědět víc. Například mě zajímá ty vaše Vánoce, vy prý spolu trávíte Vánoce, ne Štědrej den. No, 23 tak let jsem slyšela. No hodně. To víc. No, já si ale myslím, řekni, že tam všechno je, proč tam nesím já třeba? Jak to, takže letos? No, to vznikla taková tradice, já myslím, že to bylo tak v roce, co padají mi vlasy už, jo? To je jedno. Já myslím, že tak v roce 93-4 po nesmrtelný tetě mě no. Jiřina pozvala prvně na Vánoce. Tak byl osamocen. No tak. Skoro. No, tak. Byl, no. Byl, no tak, co. A tak my od té doby tak vždycky 26. prosince. 26. už je tradice. Tak. A co se tam čekáme tak jako dělá? I když no nejsou Vánoce, mě to strašně zajímá. No. Já uvařím, ano, upeču. Ty chválíš. Ano. No jo, to všechno. Potom jdeme nahoru, no, tam mám, já mám patrovou. I vnuci jsou tam. Kalupu. No, ty hezky tak pokračuješ. Jen pojď. Tak jdeme nahoru. Tak jdeme nahoru. No. A tam pod stromečkem má Zděnda dárky. A my přivezu máme pro něj dárky. Ano, ano. Ano. Takže my máme další Štědrej den. Takhle, já jsem, jakože no, druhá rodina, já jsem si myslela, že je velká parta. A že pak se ve většině tam nehnem od sluchu. Nehnem, skončíme a dole v kuchyni. Ano, až ve tři. Do tří. A to už si každý povídá skoro sám se sebou. Tak to je. To je. Ale hezký. Tam by někdy měly být kamery, nebo spíš mikrofony. No. To se dá vysílat jako silvestrovský program. Ano. Takže opravdu vyprávíme historky a já se teda samozřejmě vždycky velice bavím. Ano, je to skvělá vypravěčka. Tak třeba tam bereš ty inspirace na věci, které já strašně děkuju teda za ty vraždy, ale to teda, to musím říct, že jsem to viděla několikrát, seriál. Strašně mě to baví a to teda se vám opravdu povedlo. Plánujete něco teďko třeba pro mě jako pro vaše fandy? Něco já takové, ještě co měl musím říct, ano, pardon, když teda Lucinka zmínila ty akty vraždy, to jsme, myslím, nikde ještě neřekli, že to neměl být seriál, to měl být jeden samostatný film. Ale tak se povedl. A povedl se, vedení televize se to velice líbilo. A tak jsem říkal, no tak já napíšu ještě jeden díl. Tak jsem napsal ještě jeden díl, ten byl přijatý. A Jiřina přišla a říká, no počkej, dva díly. Jo, já znám triptych, ale dvojpych to neznám. Jo, tak musíš napsat třetí. Takže já, aby to nebyl dvojpik, jsem musel napsat triptych. Já tak jsem napsal třetí, pak zase vedení se to líbilo, takže vznikl čtvrtý a pátý díl, pak šestý a sedmý a najednou z toho bylo 7 celovečerních detektivek. No, to tak vůbec no, nebylo plánováno. No právě, no. No, zaplať pánu. Se najet, no. Ona se ptala, jestli píšiš něco. Jo, ti něco to budu říkat. Jestli máte pro nás něco novýho. Zapomeneš. Ano. Ano. No, píšu už třetí verzi, o který zatím ještě nikdo neví. Akorát, ještě to, to není schválený. Ještě to není schválený, ale ale je to domova důchodců, no jaký jinak. Ano. Jo. A jsme vlastně tři detektivové. Tři detektivové. Obsazení ještě nebudeme říkat. Ne. Ale je to taková komedie, kde tři seniori se zapletou do velice takový zákulisní hry až tajných služeb. Mm-hmm. Jo. Da. Tak a víc nemá cenu prozrazovat. No, to ne, já to teďko v sobotu chci Jiřině odevzat. Doufám, že abych to znovu, že už to projde. Já jsem taková první supervize. Ano, dramaturgině. Dramaturgině. Tak ty jsi se vždycky uměla vybírat. No ne, tak. Ale on každý, bych řekla, je vždycky chytrej, když už to čte. Jo? Když je prázdný papír,
No tak to teda, to já obdivuju, že ten papír někdo popíše nějakou svojí fantazii. Pak už je to jednoduchý říct, tohle je blbý, tohle je dobrý. Ale musím přiznat, že běloba papíru je hrozná. Já když ráno vstanu a vidím ten bílej papír, no, pot, vy jste tam no, na čele. Mně ne, pač já ho hned odložím. Ať vím, že ze mě nic ne. A kdy budete točit? No, tak, protože to ještě nemáme schválený, že o tom nikdo neví. Jo, no tak, chtěli bychom rádi samozřejmě v letošním roce. Jo, a, ale jak to dopadne? No, čím při mém věku, čím dřív, tím tak, takhle bych jak to nebral. Ne, ale... jak se říká, sichr je jistota. Sichr je jistota. A když s tím koketuješ, tak to ve většině není. No. Jako já ti teda musím jako teda... velkou poklonu, protože když jsem se teďko za poslední rok teda trošku někdy zafňukala, tak jsem si vzpomněla na tebe a říkám, jestli to dává Jiřinka, tak bylo by ty kouky to dát taky, jako. No. Protože ty jsi super, že se nestěžuješ. Jako, ne. Lidi já si hodně stěžují a to není dobrý. To prdplatný. Jo, stěžovat si, co? Jo, sdělená radost. No ano. Víš, kdy jsi tady naposledy byla? No, to je krásný. Já mám pocit, že to byl 2001. Ne, 11. září. Jo, naposled, ano, to vím. V mém pořadu. V tvém pořadu a zrovna slítli. A zrovna slítli dvojčátka. Dvojčata. To si pamatuju. Mě připomněl manažer, jak jsem trošku zakázala, že ty představní se točily dvě, aby jako se nerozhazovali lidi, protože mě to teda taky sejmulo, všichni byli takový jako celý. Ale jinak. Na tomhle jevišti jsem stála prvně v roce 1964. Yeah. No ne, ještě ve škole. No ve škole. No tak to dřív. Dřív. No 57. si absolvovala. Ježišmarja. Jo, 57. To znamená, to je 64 let, nemusíme to říkat. Ale je to opravdu od absolventského představení. Takže tak tomu přečti ještě 5 let. Lety jsem stála tady na tom jevišti. Absolvovala si. Tady jsem absolvovala. No. Vančurovou Josefínu. Musíš brát nějaký elixír, to mi musíš říct. Pomoz. Já chci taky. Víš co, jak trošku. Já bych byla bohatá, to kdybych tohle věděla. A tak musíš mi na to nějaký recept. Jaký máš recept na to, kdykoliv s tebou mluvím, vždycky máš dobrou náladu, vždycky máš energii v tom hlase, vždycky máš plno plánů. Tuhle jsem se ptala tvý dcerušky Simonky, co děláš, prý maluješ dům. No. Ona maluje dům. No, lidi no. K ní uraje, taky maluje. Taky maluje. A taky maluje doopravdy. A to já jsem, taky. Tudle, ale musel to nějaký pán zjistit. Já nevím, jestli jsem to někde řekla, že maluju. Já už si taky nepamatuju, co jsem kdy řekla pořádně. Ale ten mi napsal, je to snad 2 dny, jsem to četla, že by si ode mě koupil... obraz a nabídnul 50 tisíc. Tak málo? To je... Ale to je... No. A co maluješ? Ksichty. A nechtěl by si tě do toho míjo? Ježišmarjane, já to bylo v době, teď už přece jenom jsem si na to zvykla, že jsem nevěděla, co dělat a taky to vymyslel můj vnuk, Vojta. Najednou přišel a říkal, já jsem se koukal, jsem taky slyšel, že si se pokoušela nějak malovat. Já říkám, no jo, to bylo za mladá. To. No a on mi koupil barvy a ty plátna, tak jsem si říkal, něco na to udělal. No i on se mi povedl docela, ale podle fotografie. Já neumím takhle. No to jsem neskoušela ještě takhle. On by taky nikdo takovou dobu možná neseděl. Jako v nehnutě. No. No. Pač ten ksicht je měnlivý. Mm-hmm. Víš, ta fotka, to si tak jako... Jako ta... obdivuju tě, protože já umím jenom Ferdu Mravence teda. Já teda malovat vůbec. No, ano, tak každý tohle to já bych taky neuměla. Ale namalovala jsem Jitku Zelenkovou a Helenu Vondráčkovou. Jednou jim to dám. Jo. Ale to mi bylo asi 14. Od té doby jsem se teda... Nepokoušela. No tak se pokus a já ti to řeknu, jestli to... Já si myslím, jo. Že ne. Já to nechám na tobě, ale... Jak jste si seznámili? No, to je teda... To je otázka. To si pamatuju přesně. Jo, no, vidíš, jsi mladší. To si pamatuju přesně, to byl rok 90, což je teda 31 let, kdy mě jmenovec Petr Zelenka, scenárista,
nabídl k režii svoji komedii Světkyně, se to jmenovalo, v roce 90. A já jsem to přečetl a říkám, no ale to může hrát jenom Bohdalka. Mm-hmm. Jo? Tak jsem Jiřině zavolal, to jsme si vykali ještě, vůbec jsme se neznali. No ale to já jsem zažila poprvé vůbec, to musím říct, že jsem zažila poprvé, že mi zavolal nějaký Zelenka. Já jsem vůbec nevěděla, že existuje. Promiň. No, tak je to 30 let. Řekl, vy mě neznáte, ale já bych vám poslal, pozor, svoji práci, abyste věděla, s kým byste, abych si já ohodnotila. No to dnešní, to já jsem byl až byla koktavá. Už jsem měl za sebou filmy. No, jo, no, ale o to nejde, no, že jsem měl jako... filmy. To samozřejmě, ale že jsi byl tak vychovaný, že jsi se, to jsem nezažila. Dneska ti zavolá režisér a pomalu, já nebudu pomlouvat. Ne, to nemusíš, já jenom. Pravda je, že teda tu výchovu nemají. Já musím teda vzpomenout historiku, která docela to charakterizuje to naše setkání. To byl scénář, který napsal Petr Zelenka. Dramaturgyně dělala Bohumila Zelenková. Zvuk dělal Jiří Zelenka, tam bylo asi 5 Zelenků a měli jsme schůzku s Jiřinou a s Petrem Zelenkou a s paní Bohumilou Zelenkovou ve filmovém klubu a teď přišla paní Bohdalová a teď nevěděla, kdo z nás je ten režisér, kdo je ten scenárista, jo, co tam dělá paní Zelenková, jestli jsme teda její děti snad nebo co, byl takový bordel. Tam nikdo jiný nebyl než Zelenková. Jenom Zelenkový. Taky jsem říkal, pojďte, škrtneme ty profesy, napíšeme, natočili Zelenkovi a nazdár. A když jsme u těch men, tak koho napadl Bohdalka? No, kdo ti začal tak zajímalo. Jako... Já nevím. Třeba mě Jirka Bartoška říká Běloba. Že je to lidová tvořivost. Lidová tvořivost. Vadí ti to? Naopak, to je vyznání určitý. To je vyznání. No. To je... To není nic handlivý, ne, to naopak. Ne, já to neberu handlivě. No. Teda pokud tam nikdo nenapíše, Bohdalka je, že jo, nechci. A my máme vlastně společnou tu nesmrtelnou tetu, protože já jsem tam zpívala písničku. Ano, pohádky je konec. To bylo, já miluju pohádky, jako, ale mě strašně mrzelo, jsem se rozhodila, že už pohádky dělat nechceš. Třeba no tak, ti to... Já jich udělal 10, že jo, některý filmový, některý pro televizi. Kterou máš nejradši? No tak asi tu, která se stala nejslavnější, to je ta nesmrtelná teta, která do dneška se hraje každý rok dvakrát v televizi na Vánoce a tak dále. A pak mám rád takový ty pohádky, co jsem dělal pro televizi, jako je třeba Bohač a chudák, to třeba na YouTube, to má 1 800 000 zhlédnutí, to koukám jak blázen. Tam jsem taky dělal. No, tam taky dělala bídu. Taky jsem napsal přímo na Jiřinu, jednou mi hrála závist, tady hrála bídu zase. Ještě bych mohla no a pak svůj první film, že o Červené dědictví, což byl film, který jsme dělali s Němcem a v koprodukci v roce 85. No tak, první dítě má člověk. Je to možný, že člověk jako zapomene na takový to, na ten střed, ale já si na svoje první vystoupení, když mi bylo 7, pamatuju, já si pamatuju, co jsem měla na sobě, pamatuju si ty pocity, ten strach, takový to zvláštní zrušení, tam se to stalo, tam se to ve mně zlomilo a stala jsem se tím posedlá. Pamatuj si první vystoupení? Já si nepamatuju první vystoupení, ale maminka říkala, když jsem potom chodila v určitém věku, takovým tom mladistvím, když jsem chodila pozdě domů, tak říkala, ty jsi už jako malá, jo, tohleto říkala, že přijdeš zítra. Já jsem tě vždycky oblíkla a šli jsme k nějaký tetě, jo, a potkávali nás známí a říkali, Ježiš Jiřinko, ty jsi hezky oblečená, kam jdeš? A ty jsi vždycky řekla, divio, divadlo. A kdy přijdeš? Hejta, zejtra. A maminka řekla, to ti zůstalo. Ty chodíš furt zejtra, když už jsem byla dospělá.
A někdy jsi říkala, že tě maminka česala podle nějaký herečky? Ne, podle nějaký, podle Shirley Temple. No, no, já, no. Já, no to stalo, to, kudrliny takový teď mi, no jo, mi to natáčela, vrtuly do vlasů, no a tak se jí to povedlo, že v takových novinách byly barvy růžové a byl to Express se jmenoval, buď to filmový svět, ale růžový byly, to dlouho jsem ty noviny měla, pak mi je někdo ukradl. Nebo jsem je někde půjčila. A tam bylo napsáno česká Shirley Temple. Jako já. No. Jako mezi náma máš... Takže se to mamince povedlo. Ale máš nádherný vlasy. Máš jo, silný, pevný. Máš dobrý vlasy. No. To zase jako baba, jako ti to musím říct. Jako plešatá, ne. No. Ale co teda... Ta doba těch úžasných, krásných, starých filmů měla ještě takový kouzl tý toho výtvarna. Třeba Čtyři vraždy stačí, Drahušku, tam si se tak vyřádila, tam si měla tak nádherný kostýmy. No to byl ale... Jako mezi námi světa. Do Japiště. No jo. To jsou lidi bohem pomazaný. To prostě... To už se měla, buď to se to nerodí. A nevím, a nebo to nevím. A se to nevyžaduje dneska. Nebo to nevyžadujem, no. Protože to bylo takových talentovaných lidí. Nějak se tou dobou, jak jsme se převrátili, tak jsme zapomněli pěstovat tyhle ty lidi. Že jsme si mysleli, že oni rostou někde na poli nebo na louce a ono ne. Ono se to musí předávat, pěstovat, hledat. Právě když jsme dělali to akty vraždy, jak Lucenka říkala, že to má ráda, tak tam já jsem si dal práci, aby Jiřa hrála celou škálu těch postav od bezdomovkyně až po dámu, že? No, no. A tam Jiřa si hlídala kostýmy právě, no, paruky. A to člověka baví. No, já teď, když jsem dělala naposled, tak to je vánoční příběh s Irenou Pavláskovou jsem teď točila. A když jsme se bavili o té figuře, ona je to jako herečka, jo, postava. A můj syn je Karel Roden, poslanec, takže jsme výše postavená rodina. A když jsem se bavila o tom, jak má vypadat ta herečka s Irenou Pavláskovou, tak já povídám, ona by měla mít určitě paruku. A ta Irena říkala, o to ne, to, já povídám, no to musí mít, nebo jsem to já. Jasně. To nejde, aby herečku a to, no tak to bylo říkala, hlej, ta Bohdalka tam hraje s tím poslancem, který vypadá, no, já jsem říkala, to nejde. A tak vynikající paruku teda našel. Já jsem viděl plakát, no, mám i plakát tam, ale to mám krásnou paruku, která jakmile ji otevřel, já jsem věděla to. Já to vždycky vím, já to neumím říct, ale já to vidím, tu postavu vidím a teď mi, když mi někdo nechce vyhovět, tak to já jsem peru, až to tam je. No. Pak jsem spokojená, pak je se mnou zase sranda. No. Já jsem si myslela, že bych vám, i když jsem si říkala, možná nebudu přerušovat vůbec nějakým hudebním číslem, Ježíš ale Maria. Jednu písničku bych zaspívala, no, a to proto, protože mám spojenou taky s tebou, a to je Divadlo na Vinohradech, kde jsi byla 37 let. No. A je to vlastně Divadlo na Vinohradech. Já jsem to četla. Jsi to četla? Ano. Tak, tak dobře. Když se to napíše, prej, tak nemusí to být pravda, ale byla jsi tam dlouho v angažmá. No, hodně. Vlastně Divadlo na Vinohradech taky byl vlastně moment nebo místo, kde se něco ve mně jako zlomilo hodně. A to třeba díky muzikálu Bídnici, který jsme tam hráli přes divadelní prázdniny. A doteďka, když se mi zdá něco, tak omlouvám se tady tomu nádhernému divadlu Lucie Bílé, nicméně mě se zdá o Vinohradech. Fakt, protože pořád jsem tam u té šatny, tam byly nějaké ty hluboké emoce, tam byly, bylo to nový, tam jsem se potkala s úžasnýma kolegama, s Karlem Černochem, Jirka Korn, Helena Vondráčková, Petra Janů, Hanka Křížková, to byl taková směsice krásných lidí a bylo to začátek. A já bych zaspívala písničku Samotářky.
je nádherná, je krásná, tak mám jí ráda, co furt mluvím, proč. Já samotářka samotná do noci vstříc až rukou tu. A otěž se jemu představám a pochytám je do kornoutů. A náhle, aniž vím, už mi nic nechybí, jsem s ním. Já samotářka najednou se samotou se vypořádám. On vlastně vůbec netuší, že potají mu z ruky hádám. Co má se mu kde stát a co můj nejdražší má rád. Má tak rád, když s úsměvem ho vítám, když jdem tmou a nábřeží už dřímá. Je nesvůj, když den mě neobjímá a jeho drobných něžností se sotva dopočítám. Když pak mží, tak on mě pláštěm chrání. Zmokne sám, když přenáší mě louží. Jen se dotknem a vím, jak po mně touží. Snad nosil by mě na rukou v tom dešti do svítání. Tohle já si jen tak nalhávám. Sama mluvím se sebou i tentokrát. Bez naděj jen sebe klám, to znám. Když svítá a mlha zvolna vstoupá, pryč je dešť a s ním i on se ztrácí. Dům z karet se rozpadá a kácí. Zas na světě jsi samotná, co naděláš ty hloupá. Sen končí, proč já se koncům brám. Příběh můj je přeludem, jen stáním. Co na tom, ti samotářko za ním, s tou věčnou touhou po něčem, co nemůže ti dát. Má lásko. Má lásko. Má lásko, proč jinou máš tak rád? Chybí tady potlesk početného publika, ale snad to nahradíme my dva. Krásný. Ježiš, to je tak krásný povolání a já ho nemůžu dělat. Prostě... jako zpívat, to je něco tak, to je jako kdyby mě zakázali mluvit nebo pít, jíst, to je něco tak, to ti musí taky strašně divadlo. Hraješ teď, nechybí? Nechybí tak ti teď divadlo? Já, no, jako, a nechybí. Zatím ne. Když to mám říct poctivě, tak ne, protože my jsme tu hru, kterou jako, po který by se mi mohlo stejskat, protože ty dvě hry hraju celý leta, takže si ráda oddychnu malinko. Teda malinko není, roky, dlouhá doba. Ale tam je právě to, že jsme tu třetí hru, kterou hraju na Jezerce, je Gin Game. A to je o dvou lidech jenom. To je Milan Kňažko a já.
No jo, ale to jsme hráli 6krát. Mm-hmm. A teď já mám úplnou hrůzu, proto jsem ti asi odpověděla, že mi to nevadí, protože se bojím toho, až teda budeme muset začít. Mm-hmm. Protože to není usazen. Mm-hmm. Na ty dvě hry, když jsou tam někde v tý, co tam mám, jestli tam, no, to už jestli tam něco mám vůbec, ale jako to je tam usazený. Ale tahle ta hra ne. Takže já se furt nutím, si říkám, tak teď začnu. A budu si to opakovat. A pak zase řeknou, že to prodlužujou, tak já si to prodloužím taky. Pojď se mi neštět. Samotný si to říkat znovu. Ty říkáš, no, jako, že tam nic nemáš. Já jsem slyšela krásnou tvoji větu, že jsi měla štěstí na chytrý lidi, že měli asi rádi ten kontrast. Kontrast. Ale ty jsi strašně moudrá. Kdyby no, jsi nebyla, tak jsi si nebyla schopná vybírat úžasní lidi okolo sebe. Ty jsi si je vybrala, ne že oni. Ty bys si je k sobě nepustila. Já ti nevím. No. Ale určitě. Prostě měla jsem štěstí na lidi. To štěstí, jak se říká, sedne i na vola. No, já takhle. Jednou jsem říkala někomu, jak je to možný, všichni se usmívají. A oni mi říkají, lidi, ne, oni se usmívají na tebe, protože já mám furt teda tohle. A to je stejný. Ty, kdyby se nebyla velká, jak seš, tak by ty lidi někde se neobjevili v tvém životě. To jsi ty veliká. Víš, jak se říká, jak poznáš člověka? Poznáš ho podle toho, kým se obklopuje. Takže to je tvoje velikost, nejenom jej. To zase, víš, nebuď zase tak skromná. No. Já zase vidím veliko, a to bych zavzpomínala na režisera Dudka, a to byl veliký člověk. Ten mi strašně chybí na divadle vůbec. Ale když člověk dovede přiznat, že udělal chybu, a říct to, když už to nikdo nečeká, a to je velikost, si myslím. Protože jednou jsme nějak zkoušeli nějakou hru, už ani nevím, jak se jmenovala, myslím, ale že to bylo Žilien a neprobuďte madam. Takový komplikovaný název to mělo. A já jsem tam dělala střední takovou figuru. A tak jsem si říkala, tak to, jsem si to přečetla, jsem si říkala, to je jednoduchý, to udělám takhle. Já ve většině začínám od bod, když je to nějaká vznosná postava, tak už začínám zkoušet s vysokýma botama. Jo, proto mám radši ty lidový, pať mě nebolej nohy. Jo, teď zkouším papučích. No a tady jsem si byla jistá, ale pan režisér Dudek, kterýmu já jsem odezírala z hrtů, tak povídá, tak to ne, takhle ne. Zdálo se mu to nějaký moc jednoduchý. Tak mi to zkomplikoval, ale úplně mi převrátil tu postavu. A já vůbec u něj jsem neuvažovala, jestli je to takový nebo makový. Já jsem prostě splnila to, co po mně požadoval. Mm-hmm. Ale tak, že jsem se do toho i vešla. Mm-hmm. To byla ještě ředitelkou Jiřina Jirásková a ta šla na generálku. A jako řekla, dobrý, to všechno v pořádku, že jo. A já jsem přišla po té veřejné generálce domů a tam za chvíli zazvonil telefon a volal režisér Dudek a říkal, Bohdalová, my jsme si vykali, Bohdalová, hlejte, já bych vám řekl, já jsem udělal chybu. Já jsem vás vedl špatně. Jiný hereč se bych to nezavolal. Ale jestli je to možný, dělejte to zítra tak, jak jste myslela vy. Tak já jsem teda si šála tam, kde jsem si zavzpomínala, jak jsem to myslela. A skutečně jsem to převorala. A bylo to ono. A bylo to ono a ta. A měla jsem potlesk na otevřený scéně a Jiřina Jirásková, páč jsem to nikdy neřekla. Že ten Dudek mi takhle zavolal. A to nikdo neví, to snad říkám dneska poprvé veřejně, ale to myslím, že říkám jenom proto, abych ukázala velikost toho člověka. Ty jsi mě na to vlastně navedla tím, kdo je pro mě veliký, co musí udělat.
že on to prostě uměl říct. A co tě na to řekla Jiřina? No Jiřina řekla, peč ty tam kotles, že jo. Ale Jiřina řekla, no tak to byla kamarádka. Tak byla, no jo, včera to byla veřejná generálka. Ale dneska premiéra a naše Mickey Mouse. No, to vrazila má otevřenou scénu, jo. Potlesk na otevření scéně. Ale já jsem jí to neřekla, tohle, to ty Jiřině. Pač jsem nechtěla shodit toho Dudka. Ale mi, je velikej takový. Říkala mi Peťa, že jsi znala, teda já bohužel ne, tatínka. No? Pana Maláska. Ježišmarja. Malásek, Bažan. Oba dva jsem znala i Bažantovu ségru Hanku. Hanku a Liběnu. A Bažant je kdo? Oni byli kolegové, to bylo skladatelský duo. A nejdřív hráli na dva klavíry. Aha. Dvě bílý piano, dva bílý klavíry. Nádhera. Jo? A já jsem strašně, já bych bývala, zpívala ne tak, jak ty. Já mi se líbila opereta, jo. Že bych jela, jo. No já tam mi chyběl ten sluch, hlas jsem tenkrát měla. To jo. Ten jsem si zničila těma křemílkama a vochumorkama, těma pajdulákama. Ale hlas jsem měla docela silnej. Ale ten sluch tam, co a on, Jirka povídá, já bych zpívala. On pá, tak pojď ke klavíru. A to tak udělal jeden tón, vem to. A já jsem to vzala, on pá, to vyloučil, to je falečný. Ty jsi pro mě zpívající pudřenka. A tak mi říkal zpívající. Film, jo, to já nevím. No jistě, to byl film, protože to říkal. Zpívající podřenka je film. Ale to mi říkáš poprvé. No, zpívající podřenka to dělal Vašek Volíček. Ale prostě. No. No tak teď se dozvídám to těch letech. Proč to vzniklo, že jo? A někdy se zpívala si v nějakém představení a muzikál nebo něco? Jo, zpívala jsem právě i u režiséra Dudka a to bylo od Oldřicha Daňka a jmenovalo se to Jedno jaro v Paříži. No. A tam jsem je Dudek taky pomstil. Jo. Protože všichni si to jako naspívali. Mm-hmm. Jo. A já jsem si říkala, já to nemůžu, takovej song jsem tam měla. Každá figura tam. My jsme dělali několik figur. To je tak nádherný představení. Opravdu to je bylo natočený. Je natočený. Ale překrásný představení. Já jsem tam dělala i kaprála. Mm-hmm. Jo, mužskýho hraj tam. To jsem si jako užila vyloženě. Ale tady jsem měla dělat takovou jako femme fatale, která najednou se odloupne a jde k mikrofonu a tam hodí song. No to já spocená. A furt jsem chodila a říkala jsem, Jardo, prosím vás, ona třeba, tato zpěvačka má podobný tambr hlasu jako já a já umím otevírat pusu, dobře. Já se strefuju, to ty diváci vůbec nepoznají. A on mě nechával v tom. A já furt, kdy už to teda bude, že bych jí zavolala, až on řekl, no tak to nejde, tak teď to zase přerušíme. Děkuji. No ale ačkoliv tohle je dobrý. To je milý přerušení. Ano, no, děkuji. Takže ty jsi měla ty narození. Já jsem měla, no. Takže je, na tvoje zdraví. Tak, Lucinko, děkuji. Vy jste takový, můj velký dárek. On mě ve svůj brácha, takže ano, já můžu. Jasně. Je to výborný víno mimo krem. Jako myslím si, že ty jsi vůbec jako pro mnohý lidi jako překvapení. Vždycky, když už si myslí, že tě znají, že nepřekvapíš. Já jsem byla úplně nadšená, já miluju samozřejmě komedie, ale nadšená z Fany. Jako tam najednou vlastně tvůj komediální talent se někde upozadil a najednou je tam taková hloubka a nějak taková dojemnost, že jako já to mám pořád tady někde v hlavě. To muselo být strašně těžký hrát. Já. To muselo všem spadnout brada, který... Já vím, jak na to reagoval autor, Jiří Hubač, když jsem říkala, ona by měla, já vždycky mám představu. Mm-hmm. Musím mít představu. Kdybych ji neměla, tak to nebudu dělat, tak to odmítnu, kdybych jí vyloženě neviděla takhle před sebou. A říkala jsem, ona by měla nějak
Já to cítím. A nikdy to neumím, jak se říká, slovy odít, abych to předala tomu druhému. Já to tak intenzivně cítím, když jsem potom už steklá, když mě nemůžu pochopit. Mm-hmm. A přitom já jim to blbě předám. Tak jim to prostě zahraješ. No, tak já jim to potom zahraju. A já jsem říkala, ona musí, ta Fanny, někde špatně mluvit, ale já když udělám takhle, tak to je křemílek a ochomůrka. Mm-hmm. To se mi v ten moment začnu takhle mluvit a furt je to ten křemílek, že jo. Mm-hmm. Tak jsem říkala, šla jsem k zubaři, a řekla jsem, nemohl by se mi tady dát nějaký drátek, jo, abych tam měla, ale jenom tak jemně, aby jako to, tak chytrý, šikovný zubař teda, tak ten to udělal a to jsem řekla Hubačovi. A pak povídám, ona by ještě měla mít paruku takový, pač mě dovezli totiž takhle. Oni, Dustin Hoffman, uh-huh. Když dělal Rayman, uh-huh. Tak půl roku študoval ty autisty. Ano. Mě zavezli na půl dne do jednoho ústavu a půl dne jsem tam mohla, ale přece jenom to bylo dobrý. Úplně stejně jsem tam odpozorovala asi jako ten za půl roku, protože jsem si všimla, že oni mají vlasy jak cezený nudle, že jim nenatočíš, oni jim nedržej. Aha. Čili jsem říkala, to a teď jsem to vysvětlovala těm maskérům, ano. Těm vlásenkářům, že by to mělo být, že by měli. A teď jsem jim radila, já jsem v životě nikdy nenapíchala žádnou paruku, ale radit umím. Já jsem říkala, i takový dýnko, aby tam udělali, aby prostě ty vlasy, a oni nějaký dýnko, tak jsem jim to z papundeku jsem jim to udělala a to, a jo, no tak já jsem jim to ukázala a oni opravdu udělali potom tu paruku perfektní, takže už jsem měla, a to ten Hubač říkal, Jiřino, už s tím přemýšlením, jo, a už měl strach, že z toho bude nějaká, opravdu, no, že to nebude podobný člověku. Jo? Mm-hmm. A to takže zuby, vlasy, potom jsem si tam vyžádala. Nejistý krok. Co? A nejistý krok, si říkala. Takovej tuhej. No. Oni totiž, já jsem se na ně koukala a oni chodili, pač mají blbou stabilitu. Mm-hmm. Takže jako když mají třetí nohu. Jo? Mm-hmm. Takový trošku kolí, ale aby to nebylo kolíbání. Ale udržet to celý natáčení, jak jste to dlouho točili? To nevím, ale to už to bývá potom, tak 40, to já to dostanu do sebe. Pak je nebezpečí, abych nechodila i takhle. To nezůstalo. No, ale potom ještě, jsem si vyžádala rádiovku toho pejska, boty mi tam dali, takový šměrovací, a pan, ježiš, ty boty by se mi hodily. A pak nejdůležitější byly punčocháči. Který se schrnujou těm dětem, že jo. A to tak. A když přišla tam Kachyňová, dcera byla výtvarnice, přinesla mi domů kostýmky. Mm-hmm. A to byl konec. Já jsem říkala, no to já to nebudu dělat. Mm-hmm. Protože to nejde, já to v tom neuhraju. Mm-hmm. Tak musela přinést takovou, já to viděla i látku jako. Mm-hmm. Ve své fantazii. Já jsem říkala, to musí být taková látka jako měná, že jo? Taková no, hrubá. Ale taková, která je na všechny strany. No, a to, rovně to takhle střihněte a tady udělejte díru a dejte mi to. Jasně. A to bylo ono. Mm-hmm. To bylo ono. Prostě já musím cítit i s tím kostýmem, pak se vlastně do té postavy navlíknu a už ji mám. Mm-hmm. Ale ta příprava je to je... A pak už mi to nevadí. Mm-hmm. Pak jsem celý film stejná. Ale extrém teda... A to mě na tom baví. Je to krásně, ale třeba jakože opravdu extrém, jak jsi byla sexy v tom 4 vraždy stačí drahoušku.
Jako to si byla teda fakt strašně sexy. To bylo tak něco krásně. Přitom vtipně a tak nenásilně prostě sexy, že jako to, jako ty vysokánský kozičky, ty kozačky, ty no, kraťučký šatičky. No. Kozačky. Sabrina. Ale to zase dělal. Vidíš, každý, každý to, to odvětví toho filmu je důležitý. Mm-hmm. To dělal, kdo dělal kostýmy? Pištěk. Doňa Pištěk. No, co, to byly ty mladé. A tak já jsem měla teda tělo pěkný ještě. Tak jako myslím, že musíme být týmoví hráči, protože tady prostě bez úžasné techniky a bez všeho. No, a bez Peti, jako to si vůbec už neumím představit. Jako, no. Jako Peťa prostě hraje podle toho, jak dejchám, jak mi tluče srdce. To je nenahraditelný. A to se nedá nahradit, no. Jak říkal, myslím, že Jan Kraus, jako lidi se dají nahradit, tak mi dejte hokejku a já vám toho Jágra nahradím. No, tak to nejde samozřejmě. No, to nejde. Naštěstí. Ale musíme se jich všímat, některých lidí. Některý no. Tak jako nám projdou a třeba je to co já tě závidím a co bys si měla od tebe naučit, že umíš být tvrdá. Já teda jsem tvrdá, až když jsem naštvaná. Ale ty vzbuzuješ takový jako pěkný respekt. Já vůbec ne. Já vzbuzuju v lidech nějak, že můžou a že jako nedávám ty hranice a oni přes ty hranice často chodí. Ne, když já to, ty prostě to je špatný slovo tvrdá. Ne, ale to nemyslím vím, to špatně. Já vím, co ti myslíš, ale já vím, co chci. Jestli mluvíš o profesi, tak ne, skutečně já, vím, ne. Co chci. Mm-hmm. No ale jinak to je, když mi je 90, takže každý už z pocitu těch let je vůči mně. Ale umíš se vozvat, když se ti něco nelíbí, umíš jo, se vozvat. Jo. A já zatnu že zuby a nechám. Prořízlou pusu mám. Já to nevydržím. Uh-huh. Já bych ale tak ráda může se zachovala jako dáma. No, já, mě to vydrží 5 minut, uh-huh. Pak ho pošlu někam. No. Jsi jedna z mála, kterým to jako docela jak lidi promíjejí, protože proč? On taky umíš člověk, tak to víš co? Člověk by si měl, každý člověk by si měl uvědomit, že je to dar taky umět říkat sprostý slovo. Mm-hmm. To je dar. Mm-hmm. Někdo to řekne, to samý slovo já se urazím. Já vím. Protože to je nechutný. Je to dar, když mě řekl menšík, pojď sem ty moje prdelinko. To je něžný. No, ale to prostě, no. I když on, prostě on měl ten dar taky. On měl dar, no. A jak ti říkal pan Dvořák? Pan Dvořák, ale ten normálně, Jiřina. No, ale teď jsem jela, jak mě vez tvůj brácha, tak jsem si vzpomněla, jsme jeli stejnou cestou, jako já jsem jezdila na zkoušky televariete do televize, jsme tam 3 neděle vždycky, nebo 14 dní jsme zkoušeli. A já jsem jednou přijela pozdě. A vzpomněla jsem si na to zrovna dneska, když jsem jela s tím bratrem tvým, že jsem jela pod tím viaduktem, buď jsem nedávala pozor, nebo co, prostě proti mě jela tramvaj a já jsem do ní nabořila. Yeah. Jo, tak jako nemoc, jo, ale to a ten tramvaják, ten řidič vylez a povídá Ježišmarja, já taky vylezla z toho vozu, teď plná ta tramvaj lidí a já, a ten tramvaják povídá Ježišmarja, paní Bohdalová, kam jste koukala, já vás viděl, jako já pak jo, vy jste mě viděl, to jste nemohl za mnou. Já myslela, že to zhroutí celou tu tramvaj. Takže takhle jsem se z toho dostala. No. Blbá, no, říkám, na co jsem myslela. To hlavně, že se ti nic nestalo. No, to bylo jenom tak ťukest. A jaký jsi řidič? Dobrý. A myslím jako opatrný. Mm-hmm. Čím jsem starší, protože teď okolo mě jezdí tolika bláznů, uh-huh. Že musím nakonec být i já opatrná. No, uh-huh. Ne, to je příšerný. To je o život. Oni tě vemou z téhle strany. Z téhle. Já mám předvídat. Takovou chuť mít rychlejší vůz a dát mu takovou facku. No, já jsem jednou, když byl můj vnuk, ten starší,
Marek, když byl malej, tak jsem jela s ním na chalupě a jeli jsme přes ten přes přejezd, jo, železniční, a takhle já měla přednost, jo, a takhle z této strany jel chlap, jo, já jak jsem přijela ten přejezd, tak on mi tadyhle, tak já jsem na to dupla, no, ten se mi svez, jo, malej, a já jsem teda v tom steku a v té hrůze jsem ještě ten stek toho, to je ve mně, tak jsem ještě popojela, aby on nemohl odjet. Bylo léto, já jsem si kluka pěkně posadila zase, jo, a pomalu jsem šla k tomu chlapovi, který seděl za volantem. Musel být takhle malej. Ne, to, ale on netušil, že já jsem levačka. Pač pravou bych mu facku do vozu nemohla dát. To nejde. Ale on měl vytočený okýnko. A ještě udělal, no co je? A já jsem tam, právě jsem řekla to slovo, jsem řekla hovno. A práskla jsem mu takovou facku, že pak jsem si zase sedla do vozu a v klidu jsem odjela a koukala jsem se tím zrcátkem. Ten tam seděl. Si myslím, že mu to nikdo neuvěří. Tomu nikdo neuvěří. Ano, ale tam laskla. To jsi se musela, přišel domů a to jsi se musel hodně bouchnout, jestli vyprávíš takovou příhodu. Ale představ si, jak pozor, ta levačka, ta je teda nebezpečná. Ty miluje své vnuky, viď? No jo. Fakt, že jsi říkala, často to teda cituju, že vnouci jsou odměna za děti. No, musíš, já jsem dokonce říkala, že musíš svý vlastní děti překonat, aby pak přišla ta pravá odměna a to jsou vnuci. Já se teda nemůžu stěžovat, ale to taky proto, že za kamerou sedí můj syn. Takže ne, ale oni jsou nějak naši teda tvůj vnuk a můj syn stejně starý. No. Si pamatuju, že jsme se vlastně potkávali na těch cenách televize. Ještě mám teda fotky. Máš hodně, viď? Fotky mám. Máš? Mám. Ukážeš? Fotku, to ti ukážu. Hmm. Oba dva jsou tam, no. Mi mohlo být tak 13. Ty jich máš 10 těch cen televize. To víš. 11. 11 jich máš? No. To jsi špatně napsala. Ne, tam je ještě za celoživotní. Ano, a pak, ano, to je Dvorna slávy. To jsem si napsala. No. Takže to bys mě neokradla. Já, to bys se nedovolila, ale je pravda, že ty ceny ti právě patří. Jakých si dostal si spoustu ocenění, jakých si nejvíc ceníš? Já vždycky od lidí. Od lidí. Ty se nedají koupit, ty se nedají, jak se dneska říká, vylobovat, jo. To je prostě od nich, no, to je ono. To je ono, ale jo, oni mi píšou hezký dopisy. Ty zrovna tuhle, včera jsem si řekla, tak jsme tu zavřeli, tak všechny ty dopisy, co mi někdy, jako chodák, vždycky dávám do jednýho šuplíku, tak jsem si řekla, tak a dneska to pošlu. No tak vždycky se omlouvám, pač to je za 2 měsíce, ale pořád lidi píšou. To je hezké. Pač ta představa, že musí jít na poštu, koupit známku, to už není dneska jednoduchý. Jo? To je hezký. Je. Já teda, mě napadá milion věcí, na které se chci zeptat, ale jedno téma teda nesmím zapomenout. Nikdy v životě nezapomenu na tvoji řeč na rozloučení s Karlem Gottem. To byl takovej mistrovský kousek. No, to nejhorší bylo, víš co? Obdivuju tě. To udržet. Já vím. To udržet, protože já jsem docela citlivý člověk, i když na to nevypadám, pač. Já nechci, aby mě někdo, nejhorší je, když tě lidi litujou, to nesnáším. Takže já se nedávám v šanc se svými bolestmi, ale tady jsem si říkala pro Krista, jestli já to neudržím. Mm-hmm. Jo, to vím, že jednou jsem měla stejný pocit, a to když zemřela maminka, já jsem musela hrát ten den. Aha. A tam něco bylo podobného jako v tom textu, že mi to připomnělo a přelilo mě to, tak zrovna tak jsem musela bojovat proti tomu
že by mi ty slzy ukáply, takže tam jsem si vzpomněla, že dvakrát v životě se mi tohle to stalo. Já si teda doteďka pamatuju, já jsem se strašně bála, že se nevozve můj hlas. A navíc tím, že jsem šla ještě naposled a ty kolegové přede mnou to oplakali a já jsem se snažila oblbnout svoji hlavu, takže jsem se pořád usmívala, aby jsem zblbla ten mozek, že je všechno v pořádku. A ten první tón v Ave Maria se nevozval a já jsem se strašně bála. Bylo to jedno z nejtěžších, ale pak, když jsem slyšela tebe a já jsem si to pouštěla několikrát, to bylo něco tak neskutečného, vůbec. Ale tak... No, měli jsme ho rádi. Měli jsme ho rádi. On byl taky bezvadný. Taky jsme ho na té ceně televize potkávali. No, on byl bezvadný, on byl strašně... Já si ho pamatuju ještě, když byly Bony. Jo, tak oni k tomu měli blíž, než já, která jsem byla tady jako zavřená. Víc, oni jezdili že jo, do ciziny a za to... prakticky za ty valuty, jim to přepočítávali. A on byl tak strašně milý. No, oni se prodávali za 5, ale to za 5 korun. Jo, ale to byla dobrá cena. A on mi je dával za 4. Tak to je. Koupila první pětistovku Fiata díky Karlovi. Za 4. Byl neuvěřitelný. Já jsem mu jednou pochválila zdvořilostně, že má moc hezký diplomatický kufříček a večer prostě zazvonil u mě kurýr a on mi ho přivez. No, ale přitom to byl pánský, já ho mám doteď velmi ráda. Nebo jsem byla na večeři s ním při nějaké příležitosti a on mi přivez briliantový náušnice. To jako... To mi zase... nedal. Já ti je přinesu. Ne. To se nabízelo. Co plánujete? Až tady ta zvláštní doba přejde, co máte, na co se těšíte? Tak ono no, to je víc. On je mladý. Já no, tak děkuju. Já už moc neplánuju. Já beru každý den jako opravdu ne výhru, ale už přece jenom, když je člověk v tomhletom věku, tak spíš počítá že už tady ten provaz už je v konci. A teď nevíme, jak je dlouhý. Jo, takže spíš počítá člověk s tím, že to, ale hlavně, aby to bylo rychlý. Jo? No. A prosím, nepospíchej. Nepospíchám. A jak já tě tak vidím, tak si myslím, jako že ještě dlouho a dlouho tady s náma budeš a budeš nám dělat radost. No to já tak protože doufám, jsou lidi, kteří by teda jako měli být nesmrtelný. Ne, to říkal pan Berich. Jak on to říkal? Jsou lidi, kteří tady už 400 let nemuseli být. A jsou bohužel lidi, kteří odcházejí strašně brzo. Kteří tady 400 let mají být, nebo tak nějak to říkal. Ne, že? 400 let nemuseli být. No. A jsou lidi, kteří tady měli být pořád. Tak nějak to říkal. Vím, že tam bylo 400. Já si číslovky pamatuju. No, co? Tak je to zvláštní. Já jsem vlastně byla v tvém pořadu. Ten pořad, jak jsem si to tady napsal. No, to jsme dělali spolu. Zrcadlo tvého života. A díky tomu vlastně já jsem se po spoustu letech potkala s mistrovejma, který mě vedli jako dámskou kryčovou. No Kričovou. Jo, víc jsme tam byli. A to byl krásný pořad. A já si doteďka pamatuju prostě, jak byli na mě docela přísný. Já jsem přitom jako byla taková, jako, že jsem šila strašně potřivě. Já hrozně jsem chtěla být úplně nejlepší, protože jsem puntičkář, ale stejně jako byli na mě jako že přísný a teď prostě přišla paní mistrová a mluvila. Bylo to strašně vlastně krásný, děkuju ti za to, protože já bych se s nima vlastně nesetkala nikdy. To je krásný, to já miluju tohleto. Když člověku připomenou to, co už dávno je zasetý někde a už si to člověk ani sám nepamatuje, nebo prostě se dozvíš nějakou drobnost. A ty jsi vlastně zase první tady. Já jsem si teda představovala, že tě pozvu do tady toho zrekonstruovaného divadla. Až tady budou lidi, protože samozřejmě nám chybí smích a jejich tváře a jejich oči, jejich prostě energie. Je to škoda. Ale tak doufám, že dneska nás spoustu lidí sleduje a že je mu dneska dobře, protože mě dobře je, vy jste teda úžasný velký dárek pro mě. Já teda zaspívám ještě jednu písničku.
Ale předtím teda vám popřeju, teda nám popřeju, abyste pro nás přichystali ještě něco, spoustu krásného filmu, seriálu, další díl Ach ty vraždy, protože... No to už asi ne, ale něco podobného. Něco podobného, a to si slibme. To se slibme. A přeju ti hodně zdraví, hodně štěstí, hodně dobrých lidí okolo a no. Tu energii nestrácej, protože já dneska jsem nabitá jak... Jsi elektrárna. Já jsem elektrárna, ani o tom nevím. Herkot, nikdo mi neplatí. Tak ne. Mám tě moc ráda, moc tě mám ráda. Já tak. Bych tady nebyla, kdybych tě neměla ráda. Tak dám písničku, která tak jsem nemám ráda život. Tak jo. Mám ráda život a moc ráda se směju. Bavím společnost a ze srdce štěstí přeju. Jsem trochu jiná a věřím na anděli. Furt plný plyn od neděle do pondělí. Raduju se z maličkostí i z velkých věcí. A někdy dostanu od života ránu pěstí. Rychle se zvednu, jako by nic. Mám ráda život, čím dál tím víc. Když to přepočítám, jsem šťastná, až to bolí. Nic si nevyčítám, už život na lásce stojí. Když to přepočítám, vše do plusu vychází. Mám ráda život i s tím, co ho provází. Mám druhou půlku, je mu teď přes 20, 26. Právě odlétám je z hnízda, snad se bude rád vracet. Je jediná jistota je v době nejistoty. Láska mýho života od neděle do soboty. Mám ráda život okolo sebe. Když slunce pálí, i když mráz sebe. Mám pár připomínek, ale jinak nic. Mám ráda život, čím dál tím víc. Když to přepočítám, jsem šťastná, až to bolí. Nic si nevyčítám, můj život na lásce stojí. Když to přepočítám, vše do plusu vychází. Mám ráda život i s tím, co ho provází. Když to přepočítám, jsem šťastná, až to bolí. Nic si nevyčítám, můj život na lásce stojí. Když to přepočítám, vše do plusu vychází. Mám ráda život i s tím, co ho provází. Děkujeme za pozvání. Jestli jsi na to šlápla. Já jsi šlápla. Děkujeme. Mějte se moc krásně. Strašně se na vás budeme těšit, až se budeme vídat v tom divadle. A až to tak bude, tak Jiřínku pozvu, abyste je viděli naživo, protože to je ještě větší nářez, než takhle přes obrazovky. Mějte se krásně. Živou, abyste mě viděli. Ano, mějte se. Ahoj. Tak jo, dobrou ahoj. Noc. Děkuji moc krát. Děkuji. Děkuji. Tak, no. A je to. A je to. Já jsem úplně zapomněla, děti, já mám pro vás ještě
Vidíš to? A je to. A ještě tak mám co? Pro vás kávu a čaj. No, káva a čaj. Kávu no, ježiš, a čaj. No, ale své moc. Značky, to není jen tak. No. No. To je. Ježišmarja. Jebo. A je to tureček. Láska je láska. No, je to tureček a je fantastický, jemňonkej. Mm-hmm. Ty máš kafe. Já mám kávu, no.